Takže začneme. Já vás vítám na dnešním workshopu v rámci služby Moje firma na Google. Jak mít nejlépe nastavený firmní profil restaurace nebo hotelu. A dneska si proberem v rámci toho workshopu nějaký pravidla, jak v ohledu na globální pravidla Moje firma na Google, tak přímo na hotely. A potom si řekneme nějaký tipy, jak mít dobře nastavený firmní profil na Google, jak pro restaurace a hotely nebo penziony. A potom si dáme vaše dotazy. Ještě než bych začal naše představování, tak bych vás rád provedl tady dashboardem. Nevím, jestli ho všichni znáte. Takže v té první záložce, jak jsou ty dva panáci a devítka, tak tam jsme všichni účastníci. Do druhého pole, kde jsou zprávy, tam prosím nic nepište, ale kdybyste chtěli napsat nějaký dotaz, tak je na to třetí pole a tam jsou přímo dotazy. Tak když to kliknete, tak dole je malý plusko a je tam poličko zeptejte se, stačí to zmáčknout a napsat dotaz a já ho uvidím přesně, jak jste ho zadali v rámci času a tak dále. A potom se mi to i uloží, abych to nikde nestratil. Takže pojďme se představit, aby jsme se mezi sebou znali, že budu chtít od vás i nějakou aktivitu. A jste se radili mezi sebou, tak začnu asi já. Se jmenuji Zdeněk Horák, službě Moje firma na Google se jmenuji od roku 2016 a píšu takový malý blog, kde můžete o té službě vlastně si přečíst to, co ta služba nabízí a jak ten váš zápis můžete, jak já říkám, tunit. Teď jsem tenhle měsíc teda zatím nic nenapsal, ale mám rozepsanou velkou takovou stať, až by se dalo říct, takový velký článek ohledně falešných recenzí, protože jsem zachytil pana Primulu v jedné restauraci a v rámci dobrých vztahů s Googlem jsme tohle řešili. Takže tohle je taková malá nabídka toho, co přijde za další článek na mém blogu. A teď bych prosil po jednom, abyste se představili. Začneme třeba Karlem Ilkem. Karle, odmutuj se, jestli můžeš a něco osobně o sobě řekni. Jo. Ahoj tě, volám se Karol. Tom okrem jiného Google dobrý fotograf, ale v podstate po novom roku plánujem otvoriť ubytovanie v jednej rekreačnej oblasti, kde budeme mať k dispozícii dva typy ubytovania. Takže preto asi moja prítomnosť tu na. To je všetko. Má napadlo.
Ano, můžete pokračovat? Tak já pozdravujem, moje jméno je Anna a já jsem tu za Pomáháme hotelierům. Nakolko se za firmu starám o marketing Google Hotel Ads kampaně, tak je to určitě pro mě zajímavá přednáška, zajímavý webinár, kde můžem, prostřednictvím kterého můžem pomáhat všem našim klientům. A dál třeba může pokračovat Kristýna. Dobrý den, ahoj všem. Já budu pokračovat na základě Aničky, taky pracuji ve stejné společnosti, pomáháme hotelierům, máme několik partnerů v rámci stovek třeba tohleto téma mě zajímá, protože vím, že to hodně hotelierů potřebuje, správné nastavení Google mojí firmy a ráda si vyslechnu všechny možné názory a tak. A pokud budu moct sdílet i já něco za sebe, tak ráda tak učiním. Tak a může pokračovat ještě dál Romana? Děkuji, Steňku. Takže mé jméno je Romana Hlmerová, já jsem zde také za Pomáháme hotelierům, kdy se starám hlavně o integrace stávající a nové integrace systému, ať už prodejních portálů, tak recepčních systémů a nějaký developing. Dnes jsem tu z toho důvodu, že přesně jak říkala Anička a Kristýnka, snažíme se co nejvíce pomoct nejenom našim klientům, ale celkově hoteliérům a myslím si, že tento webinář nám bude přínosem. Ať už jsou to věci, které již známe, ale určitě se dozvíme i něco nového. Takže moc děkuji. A ještě nám něco o sobě může říct třeba Miriam? Tak dobrý den, já všechny zdravím z Brna. Já mám malé ubytovací zařízení, kousek od brněnského výstaviště a protože jsem asi trošku ze starší generace, tak úplně počítače a všechno, co se toho týče, mi moc neříká, tak se ráda naučím něco nového. A potom ještě tady máme Nikol. Ahoj všem. Já jsem tady za hotel Vienna House v České republice a na Slovensku, konkrétně Praha, Plzeň a Bratislava. A s tím, jak se nám momentálně zúžil tým, jako asi všude, tak mám na starosti veškerý marketing, PR a e-commerce všech našich hotelů. Takže pro mě určitě hodně relevantní webinář. Tak koukám, že nám Karel vypad, ale to nevadí. Zkusíme to bez něj, on se asi přihlásí, když bude potřeba. Takže projdeme si teda teď v rychlosti pravidla obecný, který... Karle, vítáme tě zpět. A projdeme si teda... pokyny ohledně v prezentace moje firma na Google. Je tam několik zásadních věcí, což možná nepotěším dva naše účastníky, ale to až za chvilku. Moje firma na Google je služba, která vlastně umožňuje prezentaci vaší firmy na Google v rámci vizitky, jak na Google samotném vyhledávání, tak vlastně v Google mapách. A hned v prvním bodě je, že reprezentace firmy na internetu by měla odpovídat tomu, jak se firma prezentuje ve skutečném světě. Tahle věta je strašně moc důležitá, protože na tom někdy jako záleží při ověření dané firmy
a i přitom, když náhodou se dostanete i do situace, kdy zápis je takzvaně pozastavený neboli suspendovaný, tak vždycky musíte Google prokázat to, jak se reprezentujete na veřejnosti. Což znamená, jak máte označenou provozovnu a jaký máte branding třeba na budově. Důležitá je dál adresa, která musí být správná. Měl by být i co nejpřesnější vlastně ten červený špendlík, který by měl být umístěn přesně cca na tom místě, kde vlastně tu firmu máte, tu vaši restauraci nebo to vaše ubytovací zařízení. Zvolená kategorie by se měla co nejblíže vystihovat tu povahu toho podnikání. V rámci restauračních zařízení je několik vlastně kategorií. Dám například jako tu top kategorii je vždycky jakoby restaurace a potom máme třeba, já nevím, českou restauraci, indickou a tedy, která se tam dá přidat jako třeba druhá kategorie. Další důležitý bod je, že každá firma by měla mít pouze jeden profil a je to proto, že vlastně, když vytvoříte dva profily, tak je to takzvaná duplicita a můžou vám být zase pozastaveny oba dva profily, což je škoda. Tady se dostáváme k vhodnosti a nevhodnosti firmy. A vhodné firmy jsou firmy, které vlastně obsluhují zákazníky formou osobního kontaktu v dané provozní době a na daném místě. Jsou nějaké výjimky, takže bankomaty, sezónní podniky, jo, potom tady jsou virtuální kuchyně a potom třeba jako my máme vlastně jako Digital Solution Marketing máme firmní místo, kde není vidět udaná adresa, protože na dané adrese sídlíme, ale nemáme tam kanceláře a všechno dělám online, ale je to o tom, že se s těma zákazníkama já setkávám v jejich provozovně nebo naši kolegové. Proto ten firmní zápis můžeme mít. Jinak, co se týče veškerých e-shopů, který nemají vlastně kamenné provozovny, tak nesmí být na Google mapách. A to, co se týče vlastně ubytovacích kapacit, tak je to téma vlastně všech ubytovacích kapacit, který nemají recepci. Ubytovací kapacity, který nemají recepci, nemůžou být ověřené na Google mapách. Tudíž, jestli takový zápis jako máte, nebo ho máte ve správě, je proti pravidlům Google a prostě může být smazaný. Potom, co se týče vhodnosti, tady tu nevhodnost máme ještě jakoby popsanou tak, že nemovitosti k pronájmu nebo na prodej, například rekreační nemovitosti, modely výdomy i volné byty, prostě nemůžou být v rámci moje firma na Google ověřeny. Můžou být v Google mapách jako neověřené zápisy.
Jo. Takže to by bylo podle mě k zásadním jakoby vlastnictvím jakoby hotelu a restaurací. Ještě si tady řekneme něco k popisu firmy, kdy vlastně v popisu té firmy by měl být jasný název daného podniku, jak se zase prezentuje na veřejnosti. Tudíž třeba, když dám příklad restaurace Tondy a Vaška, když se tak jmenuje, je to na vývěstním štítě, může to být jako název v rámci firmního zápisu na Google. A co by nesměl být v názvu, je třeba příklad, dejme tomu, že restaurace Tondy a Vaška v Praze. Jo? Hodně firmních míst má v názvu například právě to umístění v daném městě, a nebo tam mají různý jakoby třeba kategorii, že jsou vietnamská restaurace, nebo že to je prostě jako rodinný penzion a to jo. Takže tyhle ty jakoby přídomky do toho názvu nepatří a zase může to vést až k tomu, že vám Google prostě ten zápis zasuspenduje a je úplně zbytečný ho potom jako vyndávat z té suspendace, protože to zase stojí strašně moc času. Kor dneska, když máme COVID, tak jako vyndat zápis ze suspendace je docela dost náročný. Je to těžký v tom, že ta podpora není dostupná, funguje tam jeden člověk třeba teď. Tak, to jsme si řekli ty názvy, adresu, samozřejmě je důležitá, aby zákazník se k nám dostal. Měla by být přesná a jasná podle toho, kde ten hotel nebo restaurace sídlí. A vlastně nejsou přijatelný žádný PO boxy. Jo. Web a telefon, další důležitá věc, který by měl obsahovat daný firmní zápis, ať už vlastně v rámci toho, že nás přes ten web anebo telefon kontaktují zákazníci. Otevírací doba je další důležitou věcí, kdy vlastně dáváme zákazníkům vědět, jestli k nám vůbec mají přijet, jestli máme otevřeno. V současné době je to ještě víc jakoby užitečný v tom, že vlastně, když v době covidu nemáme otevřeno, tak to uspíšilo vlastně to, že Google do teďka nebo do doby před covidem vlastně nedával možnost označit firmu jako dočasně zavřenou. Vždycky se to muselo dělat přes Google pracovníka a díky covidu nám všem dali vlastně tu možnost každý firmní zápis dočasně zavřít, aby vlastně jsme dali zákazníkům vědět, že máme zavřeno a v rámci postu můžeme
třeba dát vědět, dokdy budeme mít zavřeno. Potom je v rámci otevírací doby ještě zvláštní otevírací doba, co se týká u hlavně u svátků, kterou musíme vždycky vlastně nastavovat na daný konkrétní datum, i když máme otevírací dobu vlastně nastavenou. A potom jsou ještě další featureky v rámci otevírací doby, v rámci kategorie restaurací, kdy o tom si povíme a ukážeme přímo jako na zápisu, kde vlastně můžeme vyplnit, v kolik hodin rozvážíme, do kolika, anebo jestli je tam nějaký branch a různý další jakoby kategorie té otevírací doby. Takže potom tu tady máme kategorii, ta je taky důležitá, jak jsem říkal, vždycky je jedna kategorie hlavní a potom si můžeme vybrat vlastně podkategorie a ty podkategorie dávám vždycky tak jako maximálně 3. Aby je to kvůli tomu, že když nás někdo hledá v rámci lokality a dá tam tu kategorii, tak na tu danou kategorii vyskakujeme taky. Co se týká hlavně jako restaurací, kde vlastně si můžeme dát tu hlavní kategorii restaurace a potom tu podkategorii různé kuchyně, které v daném podniku vlastně vaříme. Tak, tady bychom to měli všechno z tohohle toho. Kdybyste se chtěli na něco zeptat, prosím, použijte ty dotazy v rámci psaného textu, potom se k tomu vrátíme na konci dnešního workshopu a všechny je zodpovíme. Co se týče dalšího vlastně další pravidel, tady máme přímo průvodce pro hotely. A vlastně vidíme, že tady máme jednotlivé kroky. Chci říct ještě to, že jak jsem vlastně procházel tenhle ten návod, tak není až tak aktuální. Některé věci jsou tam zastaralý. A vlastně, co se týče třeba otvírací doby a tak dále, takže je lepší se řídit tím, co mám vždycky ve firmním zápisu. Ještě by bylo dobrý, kdybyste mi byli ochotní nazdílet někdo z vás hotelový zápis, že bych to tady přímo ukázal v rámci dashboardu. Klidně tohle napište v rámci diskuze a pošlete mi zprávu a když tak já si požádám o ten daný zápis. Ještě bylo by možné, se zeptám zrovna Nikol, ukázat v rámci dashboardu váš zápis té restaurace, co jsi mi sdílela? Jasně. Jo, super. Tak potom v rámci tohoto proberem. Děkuju. Takže máme tady nějaký kroky, takže je
projdeme. Tady máme vlastně výhody. Se nám to tady proklikává do angličtiny ještě. Si pokusím to překliknout zpátky do češtiny. Takže tady máme v rámci hotelových zápisů, že firmní zápisy vlastně jsou v rámci hotelu dělaný i hlavně na reklamy ve vyhledávání a reklamy v Google na hotely. Ta platforma na vyhledávání na hotely se v nedávné době jako totálně změnila a různě se to propojuje. Takže máte tam různé výhody, jak ty dashboardy využívat. A vlastně je tady v rámci informačního panelu, jak se ty k tomu hotelu může zákazník dostat, co tam je. Takže jsou tam webové stránky, je tam trasa, telefonní číslo, recenze zákazníků a fotky. Když to překliknu zpátky, takže co je vlastně jakoby hlavní rozdíl je, co bychom si mohli říct, tak je vlastně karta vybavení hotelu, kde jsou různé vlastně kategorie, kdy vlastně jsou třeba, jestli daný hotel přijímá daný mazlíčky, má bezplatnou Wi-Fi, je tam parkování a atd. Pokud vlastně tohleto tam nemáte, můžete vlastně podporu požádat o to, aby to bylo dodáno. Což znamená i v případě kategorie, když si nevíte rady, jak změnit kategorii, neboť vlastně u hotelu hvězdičky nemůžete změnit, tak vždycky musíte kontaktovat danou podporu. Buď když to zvládnete sami, anebo můžete třeba přes nás. Trvá to cca v rámci nás to trvalo v době covidu asi 4 dny, než daný hotel měl změněný vlastně hvězdičkový vlastně kategorii. Takže tady ta otvírací doba právě je taková jako zastaralá, kdy vlastně tady píšou, že hotely nemůžou měnit svoji otvírací dobu, ale můžou. Potom tam máme odkazy na rezervaci v hotelu. Jestli máte hotel a kdo se nám tady snaží připojit. Já vás zdravím, Davide. A potom máme odkazy na ty rezervace. V rámci vlastně propojení s různýma rezervačníma platformama, ať už se týká vlastně Bookingu nebo dalších, tak tyhle ty rezervační systémy tam dává zase buď tým reklam na hotely, a nebo to tady vlastně zprostředkovávají dámy s pomáháme hotelierům.com. A další firmy uvnitř hotelu můžou mít svoje zápisy, pokud jsou nezávislí
na samotném hotelu, což znamená to, že restaurace v rámci hotelu může mít svůj firmní zápis, když má svoje IČO. To je strašně důležitý, protože pracovník Google se vás vždycky bude ptát na první, co bude, když máte restauraci v rámci hotelu, jestli máte jiný IČO než ten hotel. Pokud ano, můžete mít firmní zápis. Pokud spadá daná restaurace pod hotel, tak nemůže být ověřená v rámci firmních zápisů na Google. Takže to máme jakoby hlavní rozdíl vlastně v rámci hotelu. A podíváme se teda na tu restauraci v rámci Nicole, co mi nasdílela. Ještě prosím Davida, aby se odmutnul a představil se nám. Tak dobrý den, zdravím všechny, já se omlouvám za pozdní připojení, nicméně jsem to tak nějak stihnul. Já pracuji pro hotely a restaurace přibližně nějakých 8 let, ať už v Čechách nebo momentálně na Blízkém východě, konkrétně ve Spojených Emirátech. Mám tady na starosti pár restaurací a hotelů, takže to je asi takový nějaký můj background stručný. Jo, já děkuju, Davide. A já tady teda... Já si teď tady požádám o... ten zápis. Tak, já jsem si požádal teď o ten zápis. Nikol, jestli už to tam vidíš, měl by ti přijít e-mail. Zatím ne. Akorát si říkám, jestli to přijde mně. To je jediné, co mě teď napadlo, jestli to nepůjde do Vídně rovnou. Máš na tom zápisu vlastnický práva? Já jako, si myslím, jestli tam nemám jenom... Jako vlastníka? Jestli tam nemám jenom zprávu, víš? Jestli tam máš zprávu, tak ti to nepřijde, tak to přijde do Vídně. Já jsem tam viděl ten e-mail, že to je naklejmovaný,
a začíná na V, takže... To se obávám, tyjo, že ti to nebudu moc povolit. No, to mi nepovolíš. Tak jo, tak to uděláme. Tak to uděláme na sucho. Já ho ukážu. A dámy, zpomáháme hoteliérům. Vy tam máte jenom hotely, že? Tak přesně tak, jenom hotely a bohužel vám taktéž nemůžeme udělat přístup, protože by přišel přímo hotelu. Jo, jasný. V pohodě. Tak to dáme na sucho. Já tady teď nazdílím vlastně restauraci Bull and Bonito Praha, která se nachází v rámci hotelu Vienna House Diplomat Praha. Tady už podle názvu toho hotelu. Prosím to, ale prosím součást názvu, jo? OK. Jako celý ten hotelový ten, jo? Jo, Vienna House Diplomat Prague. OK. Ten celý název. Dobře. Nebudu teď koukat na webovky. Podíváme se teda na hotel. Klidně si koukni, je to tam. Pohodě. Tak si to projdem, jako by si to procházel vlastně zákazník a jako by si to procházel, dejme tomu, nějaký pracovník Google. Takže na tom zápise vždycky by měla být úvodní fotka daného firmního zápisu. Tahle fotka je super, chválím. Vlastně je to přímo fotka, která je importovaná vlastně ze serveru třetí strany, z hotels.com. 100% větší dosah má vždycky vlastně fotka, která je vkládaná do firmního zápisu přímo, jo, a není importovaná vlastně ze serveru třetích stran. Tyhle fotky se dají zase i mazat, dá se to mazat přes Google podporu a je to i lepší. Já ze zkušenosti vím, že ty fotky mají větší dosahy. Co se týká ceny, je to tady propojeno vlastně s těma dalšíma serverama, je jich tady fakt, koukám jako docela hodně. A jsou tady docela jako velký rozdíly jako v cenách. Mně jako zákazníka tohle to docela jako udivuje. Ale kdybys měl nějaký tip, co s tím udělat, tak ho určitě všichni uvítáme, ale tohle je prostě problém, že my máme samozřejmě nějakou spolupráci s Booking.com a s TripAdvisorem a to je vlastně a Agoda a to je vlastně všechno a všichni ostatní to přeprodávají od nich. Určitě. Takže s tím tam vůbec nevím, jako jestli jde něco udělat. Já bych to řešil tak, že tyhle ty další, který nechcete, aby tam byli, tak si myslím, že v rámci toho, že napíšeš na tu podporu, že tam nechceš, tak by to měli odmazávat. Uh-huh. Mám zkušenosti vlastně s tím, že v rámci, teď přeskočím, v rámci restaurací,
vlastně Google testoval prodejní vlastně kanál, kdy vlastně zobrazoval reklamu na servery, jako je Delivery Hero a jejich vlastně dceřiný společnosti v rámci Google Map. A jde o to, že na daném zápisu je reklama na Delivery Hero a pod tím je vlastně link daný restaurace na přímej, jakoby přímej odkaz na menu na webu. Jo? Že si to můžu objednat přímo u nich. Jo? Takže a tohleto vlastně se dá smazat, když daná firma nemá přímo podepsanou smlouvu s daným subjektem. Takže ty vlastně jakoby přeprodávači služeb tam nemusí být, když vlastně vy s nima nemáte napřímo smlouvu. Super, tak to zkusíme. Jo, je to jako v současné době jako kapičku běh na delší trať, ale myslím si, že určitě to půjde a v rámci toho vyrolování vlastně nabídek a sklidnění ty nabídky, kdy jako tady je nabídka za 1435 a potom za 1717 korun, jako kapičku bych jako zákazník jako váhal, jestli v daném hotelu bych chtěl být ubytovaný i kvůli té cenové politice. Jo. To je můj pohled jako nějakého marketáka, který se tím jako zabývá nějakou dobu. Takže to je k tomuhle tomu. Vidíme tady čtyřhvězdičkový hotel jako kategorii. Vidíme tady 4-3 hodnocení, nějakých 2869 recenzí. A potom tady vidíme vlastně ty přednosti, že tam jsou lázně, výborné večeře, snídaně, skvělý pokoje, je tam fitness, luxusní atmosféra, skvělá obsluha. A to je všechno v rámci těch předností. Vidíme tady přímou adresu, tady vidíme web, telefon a novinka v rámci zápisu jsou vlastně informace o místě. Tohle to je vlastně novinka, která se týká i propojení s tím hotelovým jakoby vyhledáváním, kde Google určuje na základě x jako faktorů, jak to místo je dostupný. Zatím v rámci testování jako jsem toho jako moc nezjistil, protože i dám příklad třeba vinařství, který je na Moravě a má dostupnost k letišti jako dalekou, tak má skoro stejný jako hodnocení 3,4 jako právě zmíněný diplomat. Potom tady máme fotky, máme tady všechno, nejnovější pokoje, exteriér, vybavení, jídlo, pití od hostů, od vlastníka a street view a 360-kový fotky. A potom jsou tady ještě videa. Ty fotky jsou docela důležitý, můžete je tam vkládat jako vy, jako vlastníci zápisu, můžete tam a můžou je tam dávat i hosti. Hosti by měli dávat do firmních zápisů relevantní fotky. Zase, když je nějaká nerelevantní, dá se nahlásit a smazat.
Trvá to taky kapku díl, ale někdy se to povede. Když se tady podíváme, vlastně, co tady máme od vlastníka hotelu, tak tady vidíme vlastně vybavení pokoje, nějaká koupelna, potom asi nějaká společenská místnost, nějaký lobby a tedy, což je super. A zase mohlo by tam být těch pokojů vyfocených jako víc. Určitě tam není jenom jeden typ toho pokoje. Tady máme ještě vybavení, kdy vlastně vidíme, že tam je nějaký gym, nějaká výřivka. Máme tady jídlo a pití, což do téhle kategorie vlastně jako podpořte to, aby vaši hosti dávali ty fotky. Jo? Je to super vizitka, oni se tím chlubí i na sociálních sítích a tak různě. Co je důležitý, ještě k tomu zápisu, je to, že je tady nějaká 360-ková fotka od Google. Potom jsou tady třeba na tom zápise je 360-ková fotka od nějakého Ondřeje Civína, kde vidíme vlastně fotku z dronu, která nám ukazuje, jak to vypadá hezky ze vzduchu. A tady máme fotku od Google, kde vlastně to je ten pohled konečný z roku 2019, který máme tady. A tady i nějaká vlastně historie, kdy okolo našeho hotelu nebo restaurace projelo auto s 360-kou. Je vždycky lepší si najmout dobrýho fotografa a mít tam tu virtuální prohlídku. Je to z důvodu toho, že vlastně zákazník, když vidí 360-kou virtuální prohlídku v rámci jakýhokoliv zápisu, může vlastně to firemní místo nebo ten daný hotel nebo restauraci navštívit s větší pravděpodobností. Na Google jsou nějaký studie o tom, že to má větší proklikovost. Jo? A s tím, že vy s tím můžete dále jako pracovat s těma 360-kovýma fotkama, když si to necháte udělat od nás, tak v rámci těch 360-kových virtuálních prohlídek my vám dáme jednotlivé fotky, které potom můžete třeba prezentovat na Facebooku. Jo? Takže ta upotřebenost je větší s tím, že link na danou virtuální prohlídku můžete mít na svých webových stránkách a potom na ní třeba můžete odkazovat v rámci různých e-mailů a tak dále pro hosty. Další novinkou v rámci zápisů jsou videa, kde vlastně host může nahrát video, jak se mu tam líbilo, a prostě tady třeba nějaký 3-sekundový a může ho tam nahrát i samotný hotel. Ty videa jsou dost dobrý, zobrazují se docela hodně dobře, má to zase nějaký bodík k tomu, abyste se odlišili od konkurence. A zase ty jednotlivé videa se dají sdílet
Jo, takže není problém v tom, že upotřebíte, když píšete klientům e-mail, jo, hele, podívej se, jaký to tady máme. Jo, další jakoby forma prezentace. V rámci hotelů tady máme ještě v rámci recenzí přímo, že hodnocení pokoje, místa, služby, vybavení. Tyhle ty recenze jsou v rámci Trustu. Moc tomu nerozumím. Dámy, zpomáháme hotelierům, tomu rozumí určitě víc. A jak to funguje nebo nefunguje, ale je to i tady vlastně napsané, že souhrny recenzí jsou poskytovány společnosti Trustu. Takže v rámci firmních zápisů je to celé propojené. Recenze jsou kapitola sama pro sebe. Je to o tom, že 100% doporučuji vždycky na všechny recenze, které jsou slovní, odpovídat. I když mají jednu hvězdičku nebo pět hvězdiček, je to úplně jedno. Daný zákazník vám vždycky dává feedback a vždycky je minimálně slušnost mu poděkovat, i když je ta recenze negativní. A na druhou stranu už se mi xkrát povedlo recenzenta přesvědčit o tom v rámci odpovědi, že změnil to hodnocení o několik hvězdiček nahoru. Protože od roku 2017 těm recenzentům chodí e-maily o tom, že jste jim odepsali. Mám na tom takovou malinkou zásluhu, když jsem tenhle ten feedback dával v roce 2016 na summitu v rámci Local Guides. Tam se potom v rámci toho feedbacku od nás vlastně Google rozhodl po roce tohleto zapracovat a zdá se mi to velice důležitý, aby ty recenzenti věděli o tom, že vlastník daného místa jim odpověděl na recenzi. Tady vidíme, že ty recenze jsou vlastně s odpovědí. Já si ještě schválně vyroluju ty s nejnižším hodnocením. Teda s nejnižším, ne s nejvyšším. A tady vidíme, že i na tu jednu hvězdičku ten frontdesk odpověděl. Je super, že tady píše prostě, kdo to je a co je za pozici. Velice důležitý zase, když těch lidí v tom hotelu je víc, když je velký, tak aby ten daný zákazník věděl, kdo mu odpovídal. Tak to by bylo v rámci hotelu všechno. Doufám, že jsem nic nezapomněl. Takhle z tohohle toho pohledu. A podíváme se na další vlastně zápis, a to je zápis restaurace Bull and Bonito. Tady bych Nicole Kapku podle webových stránek jako polemizoval o tom, jestli to Prague tam má být nebo nemá být. Já jsem za to, že tam být nemá. Protože tak to máte ve skutečnosti. Jo, je to dle toho, že na webových stránkách
když jdu do kolonky čeština, vám, že se mi to teď nečte, tak když dám kontakt, tak tam to není. A hlavně tady je Blue and Bonito. A hlavně, když jdu zpátky, tak Blue and Bonito máte jako logo. Jo, takže... No, tady je to takový sporný, protože to Blue and Bonito logo je jakoby pro celou skupinu. Ano. Že jako Vienna House máme taky logo, jenom Vienna House a není tam jako Prague, že jo? No, ale... Když to není konkrétní hotel, jako. Jo? Já vím, ale tam jde o to, že taková velká nápověda pro vás, vy když budete mít jenom v názvu Bull and Bonito, tak budete mít větší dohledatelnost, než máte teď. Jako celá skupina. A mělo by to tak být. Jo? Protože celá skupina se má jmenovat Bull and Bonito a nemá mít v názvu města. To je to samé, jak když, dejme tomu, by měl... Jo, ale ten zápis není za celou skupinu, ten zápis je jenom za tu konkrétní pobočku. Já to chápu, ale je to o tom, že má ten daný brand. A nezáleží, kde ta pobočka je. Jo? To je to samé, když dám třeba příklad, já nevím, třeba McDonald. Taky prostě všichni McDonaldy mají názvy úplně totožný a jsou v různých koutech. Jo? A je jedno, kde to Bull and Bonito je, ale je pod tím daným brandem, tak by měl být ten Bull and Bonito. Jo? A což znamená, že prostě v rámci toho diplomatu tak tam bych dal prostě jako diplomat, jo. Ale to je můj názor a prostě je to na vás, jo. Mám s tím jako zkušenosti a vím v rámci dohledatelnosti jako názvu, co jako pomáhá. A to ten název toho města jako moc nepomáhá, jo, když je v názvu. Spíš to jako ta umělá inteligence sráží v tom vyhledávání. Takže já se vrátím k tomu firmnímu zápisu. Tady vidíme nějakou úvodní fotku, která je zase super. A těm fotkám se potom dostaneme. Máme tady 4 9 hvězdičky, 10 recenzí, takže je to super. Do dané restaurace bych určitě jako šel, protože chodím já osobně do restaurací nebo do stravovacích zařízení, kde mají jako 4,5 hvězdičky a vejš. Takže tohle je dobrá vizitka. Máme tady nějaké možnosti služeb. Vidíme tady, že je tady zaskrtlý, co daná restaurace nabízí. Je tady vybavení, atmosféra, návštěvníci, plánování, platby a tak dále. Je dobrý tohle mít všechno vyškrtaný tak, jak to je fakt ve skutečnosti, protože se to zase v rámci vyhledávání nějak zobrazuje. Samozřejmě adresa a umístění hotel, super. Vždycky důležitý pro zákazníka je vědět, kde to je umístěný. Důležitý, jak má restaurace otevřeno, rezervační systém, menu,
a odkaz na webovky. Když tady rozkliknu ještě to restu, projedu si to tady, zase vidím super věci, že tady mám jako fotky, mám tady recenze a Nikol, pro tebe velký feedback. Vpravo dole by mě kapičku jako štvalo, že tady nemám ten hotel, ve kterém jsem, jo, a doporučuju mi hotely jako 135 metrů vedle jako vysokoškolský koleje. Takže to mě docela jako překvapilo, že to restu nemá takhle jako dodělaný. Já to ještě vyzdílím, protože jsem koukám, že jsem to nevyzdílel, takže překvapilo mě tohleto, jo? Že tady není ten diplomat, jako na prvním místě 0 metrů. Já mrknu, jestli tohle nevíš, že to se tam doplňujeme my, anebo to tam doplňuje restu s nějakým... Z restu nemám žádný zkušenosti, akorát jsem s nima jako byl v kontaktu ohledně toho, že Google vlastně umožňuje nějaký rezervační systémy v rámci světa, a v rámci České republiky to není přímo jakoby v Google mapách, že se to dá propojit a vy musíte odkazovat na ten vlastně server, a přitom v zahraničí to je v rámci toho daného jako zápisu a nikam jako už se neodkazuje. Tak, teď já se tady dostanu zpátky. Tak, nasdílím to zpátky. A tady mám... Tady mám vlastně další položku menu, kde ho tady ještě jako nemám, protože zrovna jako ve 3 hodiny. A asi ho tam dáváte až někdy ráno, nebo vlastně jo, je tady. Jo, a to je vlastně odkaz na zase na restu. Jo, super. Jo, dostal jsem se tím klikem vlastně sem. Takže já se dostanu zpátky zase do toho zápisu. Máme tady telefonní číslo, máme tady pluskód, důležitá informace, pluskódy, novinka, používejte to, můžete to používat místo adresy. Každý místo v Google mapách má svůj vlastní pluskód. Jo? A funguje to skvěle. V rámci představení toho pluskódu, bylo to představení teď někdy, myslím, že v říjnu. A když na to odkazujete na web, lidi, hlavně zahraniční klienti, jsou na to jakoby zvyklí, nebo si zvykají, v Americe už to používají jako místo adresy. Jo, viděli jsme od Google vlastně video, kde Amici si to normálně klepou jako cedulku, mají vytvořenou toho plusového kódu normálně na baráku místo adresy. Jo, protože tam asi žádný adresy jako nikdy neměli a nikdy mít nebudou. Tady vidíme jednu možnost vhodné pro LGBT komunitu. Vždycky to je jakoby na zvážení daného místa, jestli tohle to tam chci mít nebo nechci mít, jestli mi to nějak jako, jestli jsem s tím v pohodě, jestli mi to neodradí další zákazníky. Nechám na čistě jako vašem názoru. Pojďme si projít ty fotky. Když tady kliknu na vše, zase první fotka,
když je čerstvá, je vždycky úvodní od daného hotelu. Doporučuju opravdu dávat čerstvé fotky do firmních zápisů. Je to důležitý z toho důvodu, že se už konečně Google rozhodl upřednostňovat fotky fotky vlastníků. Doteďka to bylo do nedávné doby, že vlastně ty fotky upřednostňoval tu zákaznickou jakoby strukturu, ty local guidy, a teď se to otočilo. Je to o tom, že vlastně se můžou zobrazovat taky, ale ten majitel je vlastně jakoby zodpovědný za to svý místo a chce tam mít super fotky. Jo? A Google konečně jakoby dal do popředí ty fotky toho vlastníka. Tady vidíme další fotku, nějaký jídlo. A další jídla, které v té restauraci si můžeme dát. Tady vidíme vlastně průčelí toho hotelu. Další položku, kterou tady máme, je vlastně položka menu. Takže tady máme... Teď se mi to nenačte. To je zajímavý. Když na to klikám. Musím schodit. Se omlouvám, ale asi mi... Jo. Se tady bortilo OpenGL, proto to nešlo zobrazovat. Vidíme tady ten daný jídelák. Je to super, že tam je. Ten zákazník si ho může vždycky prohlídnout. Může si ho takhle přiblížit v rámci Google Map na desktopu. Může si ho přiblížit i v rámci mobilu. Prosím, dávejte fakt kvalitní buď fotky, anebo kvalitní skeny těch jídeláků. Je to fakt důležitý, aby ten zákazník, když už to tam dám, tak aby to bylo viditelné. Jsem teď z toho úplně jako vyskočil. Tak si to tady narolujem. Teď to nenajdu. Tak. Už jsem mi tam zase zobrazil. A máme tady ta vzhled a atmosféra, zase fotky z toho daného místa, jak to vypadá. Když to tady překliknu, mám tady zase fotky od vlastníka, zase tady mám Street View. Vidím tady, že zase tady je akorát od Google. Zase, když daná firma má možnost, je vždycky lepší to mít jako... Takže ten daný firmní zápis má tu firmní prohlídku. A s tím, že tady vždycky se to dá napojit u těch vchodových dveří na to googlácký auto a ten návštěvník může projít celou tu chodbu, když to není v prvním patře, tak se to krásně napojuje a vlastně udělá se celá ta cestička až do té restaurace třeba. Takže to by bylo v rámci těch zápisů
restaurací. Jestli vás teď něco napadlo, tak jsem s tím, vidím, že tady nějaké dotazy jsou. Miriam se ptá, mohu požádat Google, aby se mi v rámci dostupnosti nezobrazovala nabídka Booking nebo kohokoliv jiného, ale pouze mojí ceny, respektive jde o to, že v rámci nějakého placeného zápisu jde mi o to, aby hosté, kteří nás najdou v mapách, nerezervovali přes Booking, ale raději zavolali. Děkuji. Miriam, tohle určitě jako si myslím jde vyjednat v rámci toho, že se spojíte s Google podporou buď přímo, anebo přeze mě a můžeme se na to zeptat. U vás vím, že máte jako ten penzion a určitě bych popřemýšlel o tom, jestli váš zápis je v rámci pravidel, jestli máte tu recepci fakt fyzickou a je potřeba na zápisu mít a na webových stránkách uvedenou dobu, po kterou vás zákazník zachytí na té recepci. Jo. Můžu k tomu něco? Určitě. No, já v tom baráku bydlím, takže já tady jsem 24 hodin denně. Tak je teďka otázka, jak dokážu fyzickou recepci. Musíte tam mít fakt fyzicky náznak nějak ty recepce. Musí být označená, jakože jako? Té recepce. A zákazník, když tam přijde, tak prostě vás tam v danou dobu najde. Já vím, že to tak jako má spousta jako lidí, kteří mají penziony, že tam jako žijou a že to, ale Google vyžaduje fotku té recepce. Jo? Když vám prostě nějaká konkurence prostě nahlásí ten profil a vy tam tu recepci nebudete mít, tak prostě ten zápis bude suspendovaný a vy zmizíte z Google. Jo? Kristýna se tady ptá, jde ohledně koordináty, které jsou přiděleny v postkódu třeba právě v případě hotelu diplomat přesně. Ne. Ten pluskód je jedinečný a je pro každý místo. Ten se nedá měnit. A asi se do budoucna jako nebude měnit, protože je to unikátní kód. Jo? Dobře, děkuji. Mně jenom šlo o to, že když jakoby zadám plus kód, tak mi neukáže úplně přímo Google moji firmu, ale ukáže mi jinou část té budovy, třeba hotelu Diplomat například. Ukáže adresu. On je fixovaný na takzvaný adresní bod daného místa, což je Evropská 15 a tudíž jako můžeme odkazovat tím pluskódem, anebo vlastně můžeme vlastně sdílet tady přes tenhle ten odkaz, když chceme přímo místo, tak vlastně odkazujeme přes tenhle ten odkaz. Jo? Je ještě super, to jsem vám zapomněl říct, že v rámci firmních zápisů jsou takzvaný krátký odkazy, který si můžete nastavit a potom tady vlastně odkazovat přímo vašim vybraným
vlastně krátkou URL, která souvisí s vaším firemním místem. A ještě další nápad, který mě napadl, rozdíl v hotelových zápisech a v restauracích je i takový, že v rámci hotelů anebo ubytovacích kapacit nemůžete dávat příspěvky, kdežto u restaurací ano. Takže je to jakoby větší promo v rámci těch obyčejných zápisů nebo všech zápisů, kromě těch jakoby restauračních, teda kromě hotelových, protože ty jsou víc svázaný s tím reklamním systémem od Google a tudíž Google to tlačí, aby hotely a všechny ubytovací kapacity si platili tu reklamu a tím pádem jakoby nedávali nemají přístupy k těm postům. Jde Google s nějakým rezervačním systémem propojit, s restu to nejde, třeba s něčím jiným, seznam jde třeba s meníčka, co je to služba boží. Nikol, nemám s tím zkušenost, vím, že dámy, pomáháme hotelierům, mají zkušenost s tím, že v rámci hotelu mají svůj feed, kdy vlastně tam vlastně místo bookingu dají svůj feed a je tam vidět pomáháme hotelierům.com, nebo co to tam je vidět. Jestli mi k tomu dámy něco řeknou? Určitě, já můžem upresním. V podstatě je to Google Hotel Ads kampaň, kde je možné v případě, že má hotel, nie reštaurácia, ale hotel, rezervační systém od nás, čiže Booking Engine, a v tom prípade je možné ako keby si túto kampaň zriadiť, ktorá je v podstate klasická pay-per-clicková kampaň. Takisto ako sa tam zobrazuje booking.com, tak sa tam vlastne bude zobrazovať preklik na Booking Engine, rezervačný systém. Ja ďakujem. Kromě rezervačního systému Profitroom, který zastupujeme, tak jsou i další rezervační systémy, které můžete mít ve svém webu implementované a to, které Google právě podporuje. Ten seznam určitě někde najdete dostupný na Google. Takže tímhle způsobem se to dá řešit. Jo, díky, Kristýno. A Nikol, ještě k tomu, opravdu jako nevím, protože já s Restu jsem několikrát jednal ohledně toho feedu a Restu nemá zájem jako komunikovat a jako takže oni se to řeší jako přes sebe a jedině je přímo jako bombardovat, když jste jejich zákazníci a chtít to po nich. Nikol tady píše ještě další otázku. Mají posty v zápisu vliv na vyhledávání? Má cenu tomu se věnovat větším? Určitě má to cenu. Je to vidět na spoustě míst. Ty posty mizej po 7 dnech, protože Google chce tu aktuálnost a je to velice důležité. Je to i z toho důvodu, že vlastně tady to nevidíme, ale v rámci mobilního vlastně zobrazení v Google mapách mají lidi možnost dát na dané místo tlačítko sledovat. A to tlačítko sledovat je o tom, že vlastně máme připraveného zákazníka k tomu, že když my vydáme post, tak tomu zákazníkovi se ten post objeví v jeho feedu
v rámci Google Map. Protože mu Google řekne, hele, tady ve okolí je něco novýho a ukáže mu ten náš post, který v rámci toho jsme vydali. Takže určitě doporučuji posty. Teď prokecnu i to, že s Nikolce se známe z Vinařství Medek a když se podíváte na Vinařství Medek v rámci postů v mobilu na Google mapách, tak tam vidíte přehled toho, co testujeme. Je tam i video, jsou tam normální posty a je tam i odkaz na rezervace, na různé košty a má to tu cenu, jo? Protože v rámci třeba restaurace bych tam vypsal ten jídelní lístek. Neměl bych ho tam třeba jenom v rámci fotek, ale ten jídelák bych tam vypsal jak ten stálej, tak bych tam dával tu denní nabídku, což tam jde vypsat. Je to sice pakárna, ale má to z dlouhodobého hlediska jakoby lepší potom dohledatelnost. Když to ta umělá inteligence, která po těch Google mapách i jako běhá a kouká na ty vaše zápisy, tak to má určitě jako cenu to tam dát. Jinak hromada těch zápisů to prostě nemá. Takže čím dřív to uděláte, tím dřív se odlišíte. A já jsem vždycky proto, aby ten zápis byl aktualizovaný po týdnu, protože to má cenu. Jo? Když to nezvládáte, nebo prostě nemáte na to čas, nebo to nechcete dělat, jsme od toho tady třeba my, a je to o tom, že dokážem v současné době jako nastavit nějakou strategii, co má, co nemá cenu. A hlavně je to o tom prostě komunikovat s těma zákazníkama. A když to na tom zápisu jako mám tu možnost v rámci těch restaurací, tak proč to nevyužít? Já říkám, že to je prostě další sociální síť jako v rámci Google Map. Jo, a je to strašně jako důležitý. Jo. Takže tohle je k tomu poslednímu dotazu. Máte ještě někdo nějaký dotaz? Já mám dotaz napřímo, jak ho můžem takto položit. Určitě. A v případě, že vyhledávám ubytovací zariadení alebo reštauráciu priamo cez mapy, nie konkrétně, ale prostě nějak náhodně, že jsem v nějaké lokalitě a vyhledávám tam. A to vyhledávání vlastně cez mapy vplyv, nějakým způsobem mají vplyv aj kľúčové slova, okrem toho samotného nastavení toho profilu Google? Jaký klíčový slova máte na mysli? SEO priamo. Nastavení kľúčových slov. Které vlastně má hotel nebo restaurace. A kde jsou ty klíčové slova? V rámci webové stránky. V rámci webové stránky začíná se to jako dít. Mm-hmm. Je to na začátku. Je to i o tom, že v rámci toho, že firemní zápis má ještě jednu feature v rámci vlastně Google Map a to jsou otázky a odpovědi. A tam vy můžete jako ty zákazníky,
který u vás byli, tak zaktivovat tak, že jim položíte nějakou otázku. A vidíte, že jako kdo na to kouká, protože ten Google těm všem lidem, kteří tam jako byli, tak pošle notifikaci. A tam se to dá jako klíč, tam se dá kapičku hrát i s tím se v rámci jako toho zápisu. Nedoporučuji jako hrát si v rámci SEO jako dávat klíčový jako nějaký slova do toho názvu. A protože tam musí být opravdu jenom ten název, jak je ve skutečnosti. Ale jde to udělat, jo. A v rámci těch webových stránek už vlastně to Google i přiřazuje, jo. Tam jde o to, že se to všechno jako páruje, jo. Někde na firmních zápisech vidíte i, že jsou v rámci vyhledávání prostě spojený s Facebookem, jo? Nebo jsou spojený i s, nebo jsou tam prostě linky na Wikipedii, nebo jsou tam úryvky z Wikipedie, protože Google Wikipedii bere jako stěžejní. A proto třeba u památek nebo prostě u významných prostě budov jsou tam ty úryvky přímo z Wikipedie. Takže to by bylo ještě k tomu. Ještě někoho něco napadá? Mě ještě možná napadá jedna otázka. Právě v rámci toho všeobecného vyhledávání, že znova si cez Google Maps dám nějakou konkrétnu lokalitu, dajme tomu, nevím, Český Krumlov, a objeví se mi tam hotely. Čo jsou na základě vašich zkušeností také ty nejdůležitější faktory, které ovplyvňují, aby se ten hotel objevoval čo nejvyššie v tom zozname, který vlastně ten Google Maps vyhodí? V rámci hotelu těch zkušeností mám opravdu minimum. Když to stáhnu na zápisy obecně, tak je to ta aktivita. Jo? Přidávání prostě čerstvých fotek, odpovídání na recenze. Jo? Takže je to... Vždycky jako Google si cení ty aktivity toho daného firmního místa. Uh-huh. Protože je naozaj nutné jako s tím profilem pravidelně pracovat, nejen ho raz nastavit a nechat ho do smrti v rovnakom dne. Ano, já říkám vždycky jako takovýhle lidem, jako proč to teda jako máte. Jo? Jo? Uh-huh. Tak, kdybyste to jako neměli. No. Takže je to opravdu jako dobrý, když se tomu věnuju jako minimálně jako jednou za 14 dní nebo 100% jako jednou za měsíc. V nejlepším případě jako jednou za týden. No, takže prostě chovám se k tomu úplně stejně, jako kdybych jako dával posty na další sociální sítě. Nebo se staral o další sociální sítě. No, takže když daný místo se stará prostě o Facebook jednou měsíčně, tak jsem si taky jako dám něco jednou měsíčně. Mně už nic nenapadá. Ještě někoho něco napadlo. Nikoho nic.
nebo všichni už spěli. Ještě bych vás 100% pozval do naší komunity soukromí na Facebooku, pokud tam nejste, tak se připojte. To je jednoduchý, stačí dát moje firma na Google komunita. A potom vám poděkoval za dnešek a za Digital Solution Marketing. A když jsem psal, že tenhle workshop je zadarmo, tak kdybyste chtěli a kdybyste měli pocit, že jsem vám něco jako předal, že vám to pomohlo, tak na webovkách dole v patičce je číslo účtu a můžete nám poslat třeba jako na kafe nebo na oběd a my budeme rádi. A já vám poděkuju v rámci titulku tohohle záznamu, který bude umístěný na YouTube. A tímhle bych vám asi popřál hezký zbytek dne a mějte se fajn a u dalšího workshopu nebo i u osobního setkání se budu těšit a mějte se fajn. Děkujeme. Díky. Děkujeme. Hezký den. Díky, nashledanou. Nashledanou.